Možná jste již zaznamenal informaci, že na pardubickém nádraží se přemnožili potkani. Nám se zase v Expressu zásluhou jednoho redaktora přemnožili zprávy. No a tak pojďme rovnou na to. Začíná 8. Express. Vítejte při jeho sledování. U dopravního podniku končí dlouholetý monopol kloubových autobusů značky SOR. Předchozí výběrová řízení totiž překvapivě vyhrála společnost Iveco a ta dodá hned 140 kloubových autobusů značky Iveco Urbanway Hybrid 18M. Je to možná tím, že se nejedná o naftové motory, nýbrž o motory hybridní. Budou se vyrábět ve francouzském závodě a do Prahy se budou dovážet. Všechna vysoutěžená vozidla mají celovozovou klimatizaci s topením. Celkovou kapacitu 130 osob jsou vybavena zařízením pro automatické počítání cestujících a kamerovým systémem zahrnujícím monitorování interiéru. Vedení dopravního podniku tento nákup okomentovalo tím, že plní závazky na provoz 75% autobusů dopravního podniku na bezemisní nebo nízkoemisní provoz. Takže se můžeme podle dopravního podniku na tyto vozy již příští rok. Tak uvidíme, jak se osvědčí hybridy z Francie. Doufejme, že lépe než Elektra z Plzně. Zatímco Praha jde do hybridů, Ústí poptává naftové autobusy, konkrétně 5 kloubových a 10 standardních. Dopravním podniku ale záleží nejen na pořizovací ceně, například i na délce záruky a na spotřebě. Zajímavé je, že návrh smlouvy v zadávací dokumentaci řeší i sankce za nepravdivé informace o spotřebě autobusu. Zkrátka za každé procento chybného údaje o spotřebě je 100 000 korunová pokuta. Autobusy budou mít kromě normálních standardů navíc i USB nabíječku při každé sedačce. 12-metrové vozy chtějí mít v Ústí již příští rok. Kloubové potom mezi lety 2025 a 2026. Změna je ale v tom, že v minulosti Ústí poptávalo autobusy na stlačený zemní plyn. Že by o tom rozhodovala cena? Liberecký kraj se i přes původní sliby o otevřené soutěži na provoz vlaků na Jizersko-Horské železnici rozhodl tuto zakázku zadat přímým řízením Českým dráhám a vytvořili společně tak smlouvu za celkovou cenu 3 miliardy. Za tuto cenu přijdou místo regionov ojeté Stadlery z Německa. Smlouva pokrývá provoz na páteřní železnici z Liberce do Harachova a Friedlandu a na dalších navazujících tratích. Nezodpovězenou otázkou zůstává, proč kraj nejprve přišel s informací, že vypíše veřejnou soutěž. Teď se totiž jedná o bezkonkurenčně nejvyšší cenu za kilometr provozu motorových vozů Stadler RS1 u nás. A to necelých 235 korun. Novostavba traťového úseku Ústí nad Orlicí Choceň, která na prvním koridoru obejde nejpomalejší úsek v údolí Tiché Orlice, se uskuteční v první polovině 30. let. Trať se má narovnat, zrychlit a trasu zkrátit o 2,4 km. Stavět se má na rychlost 200 km za hodinu. Teď se jedná o nejpomalejší úsek, tak aby tomu za 20 let nebylo stejně. Městská část Praha 2 podepsala memorandum se společnostmi Bolt, Lime, Recola a Nextbike. Cílem tohoto kroku je dle městské části vyhradit jasná pravidla pro provozovatele sdílené mikromobility, jako například parkování pouze ve vyhrazených stáních. Městská část se také zavázala ke značení míst pro parkování. Problém sdílených kol a koloběžek je problémem všech větších měst České republiky. Bohužel neexistuje jednotné stanovisko, jak s nimi zacházet, a tak musí městské části jednat na vlastní pěst. Správa železnic vypsala soutěž na proměnu prvních 12 zastávek ve své správě. V tendru hledá projektanty a současně zhotovitele kombinovaných přístřešků. Jejich součástí bude elektronický informační panel, SOS tlačítko, LED osvětlení a kamerový systém se záznamem. Prvních 12 zastávek bylo zvoleno podle míst, kde jsou přístřešky v nevyhovujícím stavu a zveřejňované informace jsou vyvěšeny v mnoha případech i na stěnách samotných přístřešků. Instalace má proběhnout ještě letos. Nesmíme zapomenout ani na naši rubriku Modrá guma. Tentokrát trošku zajímavě. Minulý týden ve středu dopoledne došlo ke zdánlivě nezajímavé nehodě. U stanice Vestec u Liberce srazil kolem 10:30 osobní vlak osobu. Té se však zázrakem nic nestalo. Poté však situace nabrala nečekaný spád. Osoba se zvedla a z místa činu odešla, zatímco stále probíhalo vyšetřování. Začíná jaro a s nimi i výluková sezóna. Práce na dědině přešly do další etapy a tak se již v sobotu na Divokou šárku do nově jednokolejné smyčky vrátily tramvaje. Provoz se však zastavil mezi výstavištěm a Štrosmajerovým náměstím, kde probíhá nejen odstranění původního mostu kladenské trati, ale také mezi Staroměstskou a Národním divadlem kvůli rekonstrukci tramvajové tratě.
Mimo provoz jsou zatím kvůli zvýšené povodňové aktivitě i všechny pražské přívozy. A samozřejmě nezapomeňme na stále probíhající výluky na Krejcárku, v Podolí a na opatření v souvislosti s uzavřenou stanicí metra Jiřího z Poděbrad. Tak a jsme na konci. Já doufám, že jste poznali, o koho se jedná. Do Pardubic přejeme hodně štěstí s deratizací. A na závěr bych vám chtěl připomenout, že již tuto sobotu vyrážíme na 6. dobrodružnou jízdu s metrobusem, tentokrát na Kutnohorsko. Těšit se tam můžete třeba na mě, ale i na spoustu dalších metrobusáků. Do té doby se zatím opatrujte, přátelé.